Vypadá jako obyčejné město. Ale zdání může klamat. My všichni jsme obklopeni něčím, co sami nevidíme. Něčím, co je příliš rychlé, příliš pomalé, příliš malé. Nebo prostě neviditelné. Ale to se právě teď změní. Spolu s National Geographic se vydáme na pozoruhodnou cestu do tohoto neviditelného světa. Spatříme, kam nás zavedou nové vzrušující objevy. A koho? Nebo co? Cestou potkáme. Odhalíme tajemství, o kterých jsme neměli ani ponětí. Přestože je máme přímo před očima. Tajemství neviditelného světa. Svět kolem vás již nebude jako dřív. Již brzy.